Dolním Rychnově poblíž Sokolova nacházejí odbornou zdravotnickou péči lidé s dlouhodobým onemocněním. Léčebna se nazývá Dům ošetřovatelské péče. Společnost Dům ošetřovatelské péče Home Care založila v 90. letech paní Maria Šolcová. Začala s agenturou domácí péče a v roce 1998 otevřela léčebnu. Rodinnou firmu po ní převzali její 4 děti a v roce 2007 otevřeli v sousedství léčebny také domov pro seniory s celodenní sociální a ošetřovatelskou péčí. Blíže nám toto nestátní zdravotnické zařízení představí jeho ředitelka, paní Magdalena Šolcová. Náš dům ošetřovatelské péče je zdravotnické zařízení. Poskytujeme komplexní 24hodinovou ošetřovatelskou a lékařskou péči našim pacientům s chronickým onemocněním a pacientům s tělesným onemocněním. Ve 22 pokojích léčebny je hospitalizováno až 83 pacientů. O ně se stará odborný personál. Pracují tu zkušení lékaři, specialisté v oborech interní medicíny, všeobecného lékařství, neurologie a rehabilitace a balneologie. Systém zdravotní péče v našem zařízení vyžaduje pravidelnou a kvalitní výměnu informací o nemocných. Proto se k poradám schází multidisciplinární tým. Členem tohoto týmu je lékař, zdravotní sestra, fyzioterapeut, ošetřovatel, sociální pracovník, referent sociálních věcí, socioterapeut, psycholog a případně další odborníci. Tým lékařů vede primář doktor Jiří Zelenka. Každý člen multidisciplinárního týmu na základě svých kompetencí určí svůj postup péče a doporučení. Jednotlivé kroky ošetřovatelského procesu následně pacient odsouhlasí. Pacienti jsou přijímáni ze zdravotní indikace. Tam, kde zdravotní indikace končí, jsou pacienti propouštěni domů anebo do zařízení sociální péče. Kromě ošetřovatelství a lékařské péče poskytuje léčebna i rehabilitaci, socioterapii, kanisterapii, psychoterapii a konzultace s psychologem. V domě ošetřovatelské péče poskytuje ošetřovatelský personál pacientům rehabilitační ošetřovatelství a fyzioterapeutky zajišťují rehabilitaci. Odborná rehabilitace je poskytována každý pracovní den v závislosti na zdravotním stavu pacienta a jeho spolupráci. K rehabilitaci využíváme různé kompenzační pomůcky a přístroje, například rotopedy, motomedy, vertikalizační balancní přístroj, který patří k nejmodernějším přístrojům v léčbě pohybově nemocných pacientů. V tělocvičně pod vedením fyzioterapeutky probíhají individuální i skupinové terapie. Pacienti zde cvičí na balančních pomůckách. Využívají elektroléčbu, masáže a také přístroj Therapy Master pro seniory. Pacientům s bolestmi pohybového aparátu pomáhá také magnetoterapie. Tréninkové terapie vedou ke zlepšení hybnosti, stability a síly. Pacientům i zaměstnancům je k dispozici profesionální masážní křeslo.
Zdravotní sestry využívají k podpůrné léčbě Bércových vředů a dekubitů laser a biostimulační lampu. Do péče o naše pacienty jsme zavedli koncept bazální stimulace, což bychom zjednodušeně mohli nazvat léčba dotykem. Koncept umožňuje klientům se změnami v oblasti vnímání, hybnosti a komunikace zapojení do současného života. V konceptu bazální stimulace máme vyškolen veškerý ošetřovatelský personál, fyzioterapeutky a všeobecné sestry. Využíváme především řadu rehabilitačních a masážních technik zaměřených na stimulaci smyslů nebo navození klidu a duševní pohody. Pacientům se změnami vnímání pouštíme do sluchátek oblíbenou hudbu a tam, kde má pacient problém s příjmem stravy, používáme také chuťovou stimulaci. Díky tomu byl našemu zařízení udělen mezinárodní certifikát za mimořádné využití bazální stimulace v praxi. Koncept bazální stimulace kombinujeme s dalšími moderními přístupy v oblasti péče o pacienty trpící demencí, jako je validace a psychobiografický model péče dle Böhma. Validační přístup umožňuje správné zacházení s pocity a reakcemi pacientů a vede k bližšímu porozumění pacientovi. Psychobiografický model péče je zaměřen na aktivizaci psychických schopností a dovedností pacienta. Dalším, ne právě běžným prvkem je léčba relaxací ve speciálním prostředí zvaném Snoezelen. Jde o terapeuticko-relaxační místnost, v níž je pro pacienty vytvořeno specifické prostředí, jehož účelem je relaxace v atmosféře bezpečí a důvěry. Pacienti se tu mohou ve vodním lůžku uvolnit při příjemné hudbě, nahrávkách zvuků z přírody a hře světel, případně i příjemné masáži. Pacientům přináší Snoezelen nejen uvolnění, ale i nové prožitky. Snoezelen je přínosný především pacientům s Alzheimerovou chorobou nebo i s jiným typem demence a je využíván také při paliativní léčbě. Léčebný pobyt v domě ošetřovatelské péče však není jen zdravotnickou a ošetřovatelskou péčí. Během dne se pacienti mohou zúčastnit různých aktivizačních činností. V rámci socioterapie se pacienti v klubovně či v zimní zahradě věnují činnostem zaměřeným na jemnou motoriku, jako je výtvarná činnost, šití, pletení, kognitivnímu tréninku paměti, muzikoterapii nebo také vaření, pečení a dalším činnostem. Vzhledem k dlouhodobějším hospitalizacím je snahou vedení co nejvíce přiblížit život pacientů domácímu prostředí. U nás se pacienti během dne nepotkávají v pyžamech. Snažíme se o to, aby i oblečením byly rozlišeny den a noc. Našim pacientům zprostředkováváme služby kadeřnice a pedikérky. O dostatečné soukromí na pokojích je postaráno tak, že každé lůžko je odděleno závěsy. Do domu dochází za pacienty katolický kněz. Konají se tu bohoslužby a také kulturní programy s hudbou či divadelními scénkami. Významná je i spolupráce s dobrovolnickou organizací Střípky. Dobrovolníci naše pacienty pravidelně navštěvují a pořádají pro ně další kulturní akce. Společenských akcí se mohou zúčastnit příbuzní našich pacientů. Stejně tak i rodinných oslav, narozenin či svátků pacienta. Návštěvní hodiny jsou u nás neomezené. Nově vybudovaná okrasná zahrada se zajímavou botanickou hodnotou, fontánou a posezením je pro pacienty příjemným zpestřením, obzvláště v letních měsících.
Svou přírodně rekreační podstatou přispívá i k léčbě. V zahradě se za hezkého počasí konají socioterapie a bohoslužby. Odehrávají se zde kulturní akce a zahradní slavnosti. K těmto programům slouží především altán s malou zvonicí v centru zahrady. Je vybaven pódiem pro hudební či divadelní vystoupení. V některých dnech se altán kombinovaný s prvky kapličky promění v místo, kde se slouží bohoslužby. Pro příbuzné pacientů a další jejich návštěvy se v teplých měsících zahrada stává příjemnou kulisou ke společným chvílím. Moc se mi tady líbí a jsem tady moc spokojená. Když přijde, tak jsem ležela, nemohla jsem zehnout, teď už aspoň sedím a občas chodím s chodítkem. Když jsem i ty paní kuchařky pochválila, že moc dobře vaří, moc hezky a aby jako věřili, tak já jsem bývala kuchařka taky. A říkám, podnik na jedničku. Velký důraz je v léčebně kladen také na vzdělávání zaměstnanců. Kromě povinných školení a odborných seminářů zaměřených na poskytování zdravotní péče pořádáme pro naše pracovníky semináře v oblastech přístupu k pacientům, komunikaci s pacienty a jejich blízkými. V závěru roku 2007 Dům ošetřovatelské péče jako první léčebna pro dlouhodobě nemocné v republice získal prestižní národní certifikát kvality od Spojené akreditační komise. Systém akreditace je orientován na pacienta, kvalitu a bezpečnost léčebné a ošetřovatelské péče. Tento model podporuje a doporučuje České ministerstvo zdravotnictví. Cílem akreditace je trvalé zlepšování zdravotní péče. Jde o zaměřené úsilí na potřeby pacientů, jejich bezpečí a jejich spokojenost.